teď stadiony ve středu města, samozřejmě u nás je to komplikované, my jsme hned na kraji toho středu, takže dá se říct, že ještě na tom, takže u nás je to stadion hnedka vedle naší, ale současně. A já říkám, už jenom vůči tomu odjet ze zimáku potom, protože je spousta parkovišť okolo, tak odjet pak třeba pro hráče 40 minut nebo hodinu po zápase. Není jednoduchý samozřejmě stejně v kolonách. Tak na druhou stranu nás jsem docela, nevím se rád, ale že je docela dobrý, že tady nebude třeba 5000 parkovacích míst, kde že by se pak tady 2 hodiny odjelo od hlavy nebo ze zimáku. Samozřejmě vizualizace je super. Vlastně, co jsem dneska se dozvěděl, tak že to šlo tak všechno postupně, ten design byl asi už z 30. návrhu, tak to je zajímavý, protože první, co jsem se podíval vlastně na ty barvy a ty tvary, tak jsem viděl vlastně ten novodobý znak Jihlavy, vlastně toho Ježka s těma takovýma bublinama. Já jsem to viděl hnedka na tom stadioně, to přišlo jako, že to se navrhlo hnedka. A dneska jsem se dozvěděl, že se do toho došlo úplně pomilem. Takže je to takový hezký, je to taková zhodaná hod, která je super, ta vizualizace je super. Já si myslím, že je to ku prospěchu věci. Možná v létě s klukama teďka Kupka to určitě nechce řešit, já se sestím na kariéru v Zámoří a rád bych tam ještě pobyl.